38 učinil přítrž tomu mému snažení. Byla to radost, ale tenkrát jak si tanec nebyl příliš žádaný. A nejvíce mne mrzelo, že několik svých vynikajících žáků a absolventů jsem v pozdější době viděl pojídat celý oběd lžící. No, ono jde o to, pane profesore, jestli to svedete s náma. No, copak, já myslím, pohybová stránka, to by nedělala problémy, všem, jak bych to řekl. No, my blbí nejsme, no, to by lhal, blbí nejsme, všem. Máme takovou tu fajnovější paměť. Páč, jak si celý život jsme zvyklí opírat se spíš o ruce než o hlavu. Zkrátka, no, nejsme zvyklí živit bedny. To nemusíte ani teď. Upřímnost a upřímnost, pánové. Vidíte, to je moje knihovna. Já jsem z toho skoro nic nečetl. Skoro nic. Vy pouze Picasso. Byl to po francouzštělý Španěl, říkal jsem otec kubismu, ale to je všecko. To mi stačilo na celý život. Ostatně já si myslím, že lidé příliš informovaní o kultuře nejsou ve slušné společnosti zas až tak žádáni, protože oni každou chvíli někoho uvedou do trapných rozpaků. No ale jsou lidé, jsou opravdu vzdělaní, například pan profesor Václav Vilém Štech, možná ho znáte z televize. Jo, Šťoucha, toho znám. Pan profesor Váleštech přečetl možná 10 takových knihoven, ale upřímně to v Diplomat Grillu nepotkáte, víte, že? Dobrý den. Dobrý den. Jste paní maminka nebo tchýně? Já jsem bezdětná vdova, co se dáte přát? Jak bezdětná? Já jsem nějaký novák z rodiny a paní, já jsem u vás dneska v noci tady... V noci? Poslyšte, to byl nějaký omyl, za mnou už dlouho v noci nikdo nechodí. Ne, podívejte se na já, jak si za váma, ale já si myslím, že tady v tom poschodí, zrovna tady v tom bytě, podívejte se zkrátka, já nemám jak si na vlak a mě za chvilku ujíždí. No tak to budete muset zkusit autostopat. Vyplné chování nejprůkazněji osvědčí na stolu. Tak prosím, pánové. Ruce nad stolem. Ale ne ruce vzhůru, co pak na tebe někdo míří. Lokty trochu více k tělu, ke svýmu tělu se takhle, ne tolik křeče, prosím. Nepřipadáte si jako blbce, pánové. A to věděl, to jsou ty, co nám z toho dělají kantínu. Říká se kantína. Pánové.